A ten můj šéf, sám nejvyššíně, říká, svatý Mikulášu, však ty sas nestavil ještě v těch Pozlovicách. Ale poněvadž jsem měl už prázdný košík, tak jsem se zastavil na Březovej a i s Andělem. A oni mě tam tady folkloristky z Dubravy, babulky z Březovej a dětská ze školy naplnili košíčky. Tak jsem vám to sem došel teda rozdat a udělat vám radost. Doufám, že se nebudete zlobit na mě, že jdu tak pozdě. Ne. Tak děkuju. Tak to sebereme hned z kraja. Děkuju. Prosím, Andělu, musíš dát každému tady ještě jedno přáníčko. Děkuju. Ježiš. Prosím. Prosím. Dobrou chuť přeju, ať vám to dělá radost.